Zdravím všechny příznivce kytar Schecter. Tak dneska tady pro vás mám opravdickou lahůdku. Je to Custom Shop Model PT, na kterém je exkluzivní naprosto všechno, od mechaniky, pražců, snímačů, počínaje, po exkluzivní dřevo, olše, javor, indický palisandr, konče. Jo, je to asi tak nejlepší, co umějí, tak to dali do jedné kytary. A protože to vypadá jako Telecaster, i když, jak si později ukážeme, je to pravověrnej Schecter, to znamená, je to v podstatě hustá kytara, jo. Tak ho budu z začátku trošku trápit a budu se z něj pokusit dostat nějaký telecastrovský zvuk. Docela krásný na Schecter, ale vy to stejně nebudete používat takhle, protože kdybyste chtěli tohle, tak si nebudete kupovat kytaru s humbuckrama. Jo, takže směle do toho. Stejně jako u ostatních modelů, i tady si jde Schecter svojí cestou. Takže i toto je pravověrný Schecter a tím spíš, že je to Custom Shop, tak je to jako ultra Schecter. To znamená, je to ultra tvrdý, jo. Není to kytara prostě na nějaký, jako i když jde to, jo, samozřejmě hraje se na to dobře, jo. Ale prostě v těžiště té kytary vidím v mlácení, jo, že prostě rifaření, tvrdý zvuky, ty snímače jsou silný. A všechny ty čistý zvuky, které jsem z toho páčil, byly na rozeplý ty humbuckery, což se dělá tady na Cloně. Klasicky. A funguje to dobře a ten zvuk je i z toho hezký. Takže jako je to použitelný samozřejmě na čistý zvuky, ale těžiště toho bych rozhodně viděl v nějakým krutopřísném prostě mlácení. A na to je to dobrý tím, jak je to tvrdý, že se to nebude rozlaďovat, jako nebude to dělat takový piu, jo. Takže myslím, že pro ty lidi, kteří už nějakýho Schecter doma mají a je to pro ně prostě jako přesně to, co chtějí a na nic lepšího nehráli a nic jiného nechtějí, tak nic lepšího než tohle asi u Schecter nevymyslí.